Prostě zavři to, ne... Kombinuj po zemi, po zemi, po zemi to prostrč. Záda! Jo! A Fando, ty nemůžeš už? A co ti je? Dej to dřív, Martine, ty vole, to je... Ty vole... Ty vole, ježiši, to je... No, to nemá cenu! On to tam nedá, vole. No já vím, ale stejně jako. Rozdej to! Dixi, vezmeš si druhou půli tady. Yeah.
Jo, mával to? Mával to? Nic nemáme tady. A když to mával? Mával, jo, neříkám, já jdem kamratu. Odmával aut. Dodo, vystup! Na... Vystupte! No. No. Sám, Dado, sám! Sám! Dado! Koukej balón, dobře! Otoč! Ježiš, to je, ty vole. Davide, zaber! Tak. Podívej, podívej, David, nebo vyber si, tak. Jeď, kur. Jeď tam někdo pomoc. Dobře. Jo! Hraj Plzy hned, podívej, David, hraj Davide. Ne, Davide. Dixi, já myslím, že to je v pohodě u tebe už. Hele, Dixi, já potřeba, abys to natočil, fakt. Fando, vezmeš si to? Co? No tak, ty jsi řekl, že nechceš už do hry, že ti je blbě.